zdravíčko. Já vás vítám u nového vlogu. Je to hrozně divný, protože ani nevím, jak dlouho jsem nenatáčela, ale podle mě tak půl roku určitě. A upřímně nevím, jak toto dopadne a jestli to bude nějak pravidelný, nebo jestli tento vlog vůbec dotočím. Ale pravdou je, že se mi potom stýská, že občas mě úplně přepadne takový to, že bych zase ráda natáčela. Takže to zkusíme a uvidíme, co z toho bude. Nevím, proč se tady rozostřuju. Co je novýho? Miminko už je na světě. Je to 10 dnů dneska přesně, co se narodila naše druhá dcera Vivinka. Takže my už jsme doma 4. A zatím je to super. Zatím to není zas tak náročný. Ono asi fakt to tak je, že když se říká, že ta změna z 0 dítěta na 1 je horší než z 1 na 2, takže zatím to tak jako fakt je, ale uvidíme, co se změní. Každopádně je to miminko, který zatím pořád spinká, anebo se kojí, takže doufám, že tak nějak jako budeme fungovat, že si tak nějak zvykneme. Valinka si teda trošku zvyká, je to teď asi trošku náročnější, ale myslím si, že i tak jako dobrý. No a tak nějak asi v průběhu vás tak nějak jako provedu, nebo budu vám říkat jako nějaký různý updaty. No, já jsem vám určitě tady v tom vlogu chtěla ukázat kočárek, protože vy se mě na něho hodně ptáte. Máme Bugaboo Donkey 5, je to ten dvojkočárek, takže já vám ho potom ukážu, řeknu vám, jaký tam máme příslušenství a tak podobně. A ještě jsem vám chtěla teďka ukázat, že mi přišel takový jako hezký balíček. Tak a jsem tady doobjednala nějaké věci, které nám teďka doma chyběly. Máme novou koupelnu, takže to vám taky ukážu. Máme tady docela změny doma za tu dobu, co jsem tady nebyla. Takže objednávala jsem z Lovely. Přišla mi tady ta protiskluzová podložka do koupelny, kterou můžete použít do vany a i do sprchy. Já jsem to tam potřebovala hlavně pro Valinku, protože když se s náma sprchuje, nebo se mnou, nebo s Davčou, tak aby jí to tam neklouzalo. Už jí to tam jednou uklouzlo a naštěstí to fakt dobře vybrala, že nespadla na hlavu. Takže jsem chtěla něco protiskluzového. Tahle je od Livewood. Takže to tuto. A pak jsem vzala ještě od Livewood, mně se strašně líbí jejich oblečení na děti. A chtěla jsem pro Valinku už něco na podzim, nebo klidně už teďka, protože teď jak bývá kolem těch 20 stupňů a deště, tak klidně už to může začít nosit. No, ale chtěla jsem říct, že kdyby tuto mikinu měli na mě, tak si ji koupím taky. Valince bude asi ještě velká, ona bude trošku oversized, já jsem brala 92, což je vlastně 1 až 2 roky. Je to krásná, mně se strašně líbí ty barvy, takový jako cihlový, moc hezká. A pak jsem vzala ještě poslední věc. Máme teďka málo mušelínových plenek, nebo látkových plenek. Tak jsem ještě nějaký potřebovala doplnit. Valinka, ta má tak jako minimálně 2 na spaní, ona se s tím jako mazlí. A Vivinka samozřejmě to má na ublinknutí a tak podobně. Takže jsem vzala ještě od Kongesiot tady ty, doufám, že to tak čte. Kongesloid. A tady tyto s citronkama. Jsou tam 3. Takže to hodíme do pračky. No a mě už tady lítá rampelník. Takže já teďka jdu s holkama a potom si ukážeme, asi uděláme nějaký rychlo oběd, jenom těstoviny s pestem. Takže se vám když tak zase ozvu. Tak a postavíme jim ten stromeček? Takhle, nebo jak to chceš dát? Co? To je Palma. Kdo to je? To je Palma. Jo, Palma. Již máma to spletla. To není stromeček, to je Palma, že? Řekni, mámo, ty jsi to spletla. Jsi dát, Jelene? Ňom. Můžu taky papat stromeček? Jak to teď u nás vypadá? Málo mám na rukách. Trošku nevýhoda toho, že jsme doma, je to, že Valinka prostě tady vytáhne úplně všechny hračky, které máme. A to je strašný bordel. No a samozřejmě hromada prádla, která mě čeká. Ale tak aspoň si nějak vyhraje a úplně se tady
nenudí. I teď právě docela dost vyhovovalo to, že jsem vzala holky do kočárku kolem oběda a že mi obě spinkaly. Protože Vivinka spinká teďka pořád a Valis mi tam dobře zaspala bez nějakých caviků, protože doma se tomu strašně brání a uspávám hrozně dlouho, fakt uspávám třeba 1,5 hodiny a pak to dopadne tak, že prostě že nespí, že je hrozně rozjetá, že po sobě řveme a je to fakt jako hruza to uspávání teďka. Takže jsem zvědavá, jak to dneska dopadne, protože venku prší a budu muset uspat doma. Takže já doufám, že to dneska bude trošku lepší už a že Valis usne doma, protože ona ten spánek fakt potřebuje. Protože pak se mi stává, že třeba vyjedem později s kočárkem a ona mi o 3:30 usne v kočáru, anebo se by stalo už aj, že mi usla v 5 hodin na koberci nebo v 5 hodin v autě. Takže prostě ona ten denní spánek potřebuje. Malinko, už tam nekramař. Já tady teďka vařím těstoviny, tady ty torty, takový malý panzány. Protože tady ty se velice dobře vapají a dám tam jenom pesto a trošku tofu. Uděláme si takovou rychlovku. Jsem zvědavá, jestli to Valis vůbec bude jíst, ale když tak nechám bokem suchý těstoviny, protože ona má nějaký období suchých těstovin. Jen si tady osmáhnu malé kostičky tofu, těstoviny a tady mám nějaký zelený pesto z Kauflandu se špenátem. Tady toto. A uvidíme, no, jestli to bude Valis papat. Tak, Valinku se mi podařilo uspat asi po 10 dnech doma. Tak jsem ráda. A Vivinka taky ještě spí, ale myslím si, že ne už moc dlouho, protože spí už docela dost dlouho. Takže já mám chviličku, abych tady začala skládat tu obří hromadu oblečení. Tady mám koblížka. Takže jdu se na to vrhnout. Na vlasech. Byl to docela maraton, protože jsem tam měla protože jsem tam měla ráno Vivinku. To je už druhý den nespokojená a asi bolí bříško nebo má nějaké trápení, protože chce být jenom na mě a nikde jinde nespí. Nespí mi ani v kočárku, což se mi s Valis nikdy nestalo, takže já doufám, že je to jenom nějaký záchvěv, protože já potřebuju s Vali chodit ven a potřebuju prostě tu Vivi odkládat, takže doufám, že to bude lepší. Teď se mi podařilo položit do košíka, tak uvidíme, jak dlouho tam vydrží. No a byla jsem teda ráno na vlasech, byla jsem tam s Vivi, nějak jsme to zvládli, pak mi tam Davča ještě hodil Valinku, protože museli do práce a pak jsme letěli do pekárny a rychle domů. Tady doma je to jako po výbuchu, já prostě tady furt jenom uklízím a tohle asi nikdy neskončí, takže já tady teďka trošku ještě poklidím ta kuchyně taky v hrozném stavu, takže na to půjdu a doufám, že odpoledne se dostaneme ven, tak nějak v klidu a že tam Vivi bude spát, protože no, uvidíme, ale je tam hrozný vedro, takže půjdeme asi až později, protože dneska je 30 stupňů, takže tak.
po delší pauze. My teďka si tady s Valinkou hrajeme, protože ona byla chudáček nemocná včera. Měla teploty a nějaký střevní potíže, takže jsme ještě doma a dneska možná odpoledne už vyrazíme ven se trošku projít, protože už nám tady trošku hrabe. Už nás to tady moc nebaví, ale chtěla jsem vám ukázat, co nás teďka hodně baví. A vy jste mi psali, že byste chtěli nějaký tipy na dětské aktivity doma. Takže tady tyto samolepkové knížečky nás opravdu hodně baví. Jsou to tady ty od Jiry Models. Ty bych řekla, že mají úplně nejlepší samolepky, takový nejhezčí a nejvíc nás baví. Takže tady máme teďka zvířátka, pak máme ještě nějaký jiný, nějaký princezny a tak. No a teďka, co dostala Valinka na narozeniny, jsou tady ty pěnový lepítka. A mně se zdá, že se dají koupit třeba v Action nebo v Teddy. Valinka si to už i takhle hezky odlepí sama a nalepuje. A baví nás to lepit na nos, že? Takže to je taková dobrá zábava, to bych doporučila. S čím my si jako nejvíc vyhrajeme je kuchyňka a teďka má nově i tady ten obchůdek, ten je z Jabadabadu a kuchyňku máme z Little Dutch už z minulého roku. Mám si to taky nalepit? Tak, takže tady s tím si hodně vyhrajeme, že prodáváme, vaříme, skvělá věc. Toto chci? Toto chci. A kam to dáme? Na kavičku. Na kravičku. Budeme potřebovat váhu, aby jsme to zvážili. 200 gramů. Já ti dám míšačku, jo? No, my jsme se s Valinkou rozhodli, že dneska si upečeme mafiny, protože jsem hrozně dlouho nic nepekla a chtěli bychom nějakou dobrůdku, zdravou. Počkej. Takže uděláme nějaký takový základní mafiny. Mám tady nějaký recept ještě, který mám už strašně dlouho a který jsem dělala s čokoládové mafiny. A dneska budeme dělat asi nějaký takový jako jenom vanilkový mafiny. Tak, dívej na, toto si vem, můžeš to tam vysypat. Tak, teď ještě naber, vem si to do pravé ručičky. Tak, dívej, naber a dej to dovnitř, tak, ještě. Já ti řeknu, no, kolik bude dost. Třicí prášek máme, mlíčko, ještě máslo. Ještě máslo. A dáme si tam i čokoládku do toho a můžeme tam dát i borůvky. Chceš tam borůvky? Tak dáme čokoládku a borůvky máme taky. A počkej, máma změří, zvedni míchačku. Vali, zvedni míchačku. Zvedni. Valenku, musíme zvednout. Tak, počkej, a to teďka odměříme, jo? 65. Tak ještě tam dáme kokosový. Olej, dívej. To je asi moc. No. Nevadí, nějak si s tím poradíme. Já ti trošku pomůžu, jo? Dívej, to ti bude bavit. Jsi teď zaměstnaná šokinou, že? Ještě jsme tam mohli dát vanilku. Je to dobrá čokoládka?
Ano. 10 borůvky. Ano, neprosí i děkuje, celý den opakuje. Máme doma papagája. Dobrá čokoládka, no to je dobře. Co, ty už to máš snězený? Aha. Prosím. Prosím. Čokolády. Prosím, Milánku, ty jsi to vyměnila? Čokoládky. Ano. Máme rádi čokoládky. Máme rádi čokoládu. Tady čokoládky. Jo, ty jsi to změnila, tu písničku. Místo máme doma papagája, tak budeme zpívat. Máme doma čokoládky. Že? Půjdeme si ještě hrát, jestli se Vivinka nezbudí? Ještě čokolády. Jak se to říká? Prosím, čokolády. Máš čokolády. Tak si to nech, jo? Takže máme hotovo, nebo máme v troubě a ještě musíme pořešit nějak oběd, vůbec nevím, co mám uvařit dneska. Už tady máme dalšího člena rodiny, který se zbudil, že? Už jsme se zbudili, možná to ještě chvilku zalomíme na mámě, nebo bude hlad. A já jsem si chtěla udělat kafinu. Já jsem chtěla, aby z něj udělala kafinu. Když mi udělala? Tak musíš slízt dolů, já si sem posunu tu stoličku. Dneska se mi podařilo si umýt vlasy, takže mám radost. Ptala jsem se vás na Instagramu, co by se vám líbilo ve vlozích. A potěšili jste mě, protože jste mi řekli, že cokoliv nebo naše běžné dny, takže to je v pohodě. A i docela povídání vás zajímá, takže tak. No a my dneska, my za mě teďka trošku pauzu, protože jsem nějak na to si nevzpomněla a Valinka byla včera, předevčírem nemocná, měla nějakou střední výrozu plus horečky, takže jsme byli teďka 2 dny doma. Včera jsme teda vyrozili už na takovou jako kratší procházku, Navča to měla zaplý na hodninkách a šli jsme 4 kilometry, ale šli jsme na procházku takovou zdravotní, protože jsem myslela, že už mi doma hrábne za prvé a Valinka už vlastně od té předešlé noci neměla teploty, takže jsme šli na prochajdu. A teďka musím vymyslet nějaký oběd, nevím teda vůbec co. A chtěla jsem jít s holkama ještě ven. Takže uvidíme, jak se Vivi napapá, že bychom šli když tak ven. A nebo to možná necháme až na odpoledne ten venek. Teď už to možná úplně nestihneme, pak jde Valinka po 11. zaspát, takže no už je 9:30. Asi uděláme oběd a budeme doma a odpoledne po spaní půjdeme ven. Že? Koblížkové. Tak pojďte, slečno. Hrníček. Tak, pod to. Ještě tak. Tak, můžeš toto, jo? Počkej, musíš počkat. Počkej, pár, nech to tam. Tak, máma si tam ještě nalije mlíčo. Mlíčo. Udělala jsi mámě kafinovaný? Ano. Tak děkuju. Děkuju. Počkej, ty kafičko nemůžeš. Chtěla bys mlíčko udělat? Ano. Jakože čokoládkový mlíčko? Ano. Budeš mít od mlíčka fós? Pomalu. Se zdraví.
Tak, mafiny jsou hotový, takže si odpoledne dáme na sváču. Takže znova, Valinka mě tam nenechala mluvit. Musela jsem mi tady do pokojíčka. Takže, poprvé v životě, to jsem nikdy neměla, jsem si nechala, nebo objednala jsem si krabičkový stravování. Bylo to hlavně kvůli tomu, že já jsem často dopadla večer tak, že jsem prostě na obědy a na večeře jedla hrozný kraviny, nebo jsem jedla jenom pečivo, protože s těma 2 dětma je to fakt takový frmol, hlavně večer bych řekla, že ty večery jsou fakt tady blázinec. Takže já jsem skončila třeba v 9 hodin s tím, že jsem nevečeřela. Pak jsem si dala nějaký pečivo, nebo jsem si dala jenom nanuka, nebo prostě nějakou kravinu. A já jsem chtěla i nejen skrz svoje tělo, ale i skrz kojení, abych měla vyváženou stravu, abych měla zdravý stravování a teďka není úplně v mé kompetenci si to chystat. Samozřejmě by to šlo, ale chci si to prostě aspoň trošku nějak ulehčit, protože pro Valinku vařím. Většinou to, co vařím jí, tak si dávám taky na oběd, takže jako obědy jsem někdy měla. Taky je to často, že jsem na ty obědy, co jsem dělala Valince, ani neměla chuť, takže jsem si to nedala a pak si třeba něco jenom objednala. Takže z hlediska zdravého stravování a vyvážené stravy jsem si objednala. Mám Upfood krabičky, není to žádná spolupráce. Vybrala jsem si je, protože mamka kdysi měla a mně se líbil jejich jako koncept. Přijde mi, že tam mají kvalitní potraviny. Takže jsem si vzala já jsem si vzala 3 hlavní jídla s tím, že svačinky si budu jíst sama. Já zase teďka nechci, aby to vyznělo prostě, aby mě tady někdo zhejtoval, že mám být ráda, že prostě mám 2 děti a že postava není zase tak důležitá, ale já jsem teďka strašně nespokojená se svým tělem a ne, že strašně, jsem strašně vděčná, že moje tělo bez problémů zvládlo odnosit 2 děti, krásný, zdravý a že teď jsem měla vážně bezproblémový těhotenství, bezproblémový porod, takže jsem strašně šťastná, že jsem to takhle zvládla. Zároveň ale určitě i ty hormony. Jsem prostě taková, přijde mi, že jsem taková nateklá a samozřejmě mám kila navíc, což je samozřejmě normální, protože jsem teprve po 6 neděli, ale chtěla bych samozřejmě, vy víte, že já mám ráda zdravý životní styl a cvičení, miluji cvičení, takže bych se tak nějak chtěla zpátky nakopnout do nějakého aspoň trošku režimu nebo nějakého pohybu. Řekla bych, že s dětma mám hodně pohybu, ale chtěla bych právě už začít zase nějak cvičit. Nahodila jsem zpátky svoje Apple Watche, abych měla tak nějak jako přehled, kolik třeba přes den, ne že spálím kalorii, ale prostě kolik mám aktivity a podle toho tak nějak začít cvičit a samozřejmě, když budu mít trošku toho prostoru, což je těžký najít. Takže tak no, já vám pak ukážu teda, co mám na to jídlo. Zatím jsem spokojená, dneska mám 3. den, není mi potom špatně, není mi potom těžko. Řekla bych, že malá taky v pohodě, že jí tam jako nic nevadí a hlavně to jídlo je dobrý. Takže vám to pak ukážu. Zatím jsem si to vzala na 8 dnů s tím, že bych pak chtěla si začít vařit sama, ale uvidíme, jak to půjde. Tak, Valis teď usla, já jí tady teď dělám oběd. Mám tady vepřový mletý, dala jsem tam takhle ještě postrouhanou brokolici, protože Valinka není, ona není obecně velký jedlík, ona fakt jako, já jsem ráda, když mi něco sní. A zeleninu samozřejmě taky do ní moc jako nenacpu, takže jsem se to dneska snažila zakomponovat takhle do toho mletého masa. Udělám z toho kuličky a nechám to pít v troubě, takové masové kuličky. A dala jsem tam ještě vajíčko, dám tam trošku špaldové mouky, sůl. Tady mám ještě takový biokoření na kuře, který já používám skoro do všeho. A co jsem říkala, že tam dám trochu té mouky. Špaldovou celozrnnou. Tohle je třeba jídlo, které bych si dala i z Vali, ale
Teďka ještě mám ty krabičky, zítra je víkend, takže to já nebudu mít, o víkendu nebývají, takže to ještě určitě budeme dojídat, tak si to dám zítra, když tak. Dokud je Vivinka v klidu, tak já se najím. A dneska mám rýži a mám tam kuřecí v nějaké arašidové omáčce. Vypadá to moc dobře. Když jsem to měla předevčírem jsem měla vepřový plátek, taky v hořčičné omáčce a ta byla výborná. A dneska mám teda v arašidové omáčce s jasmínovou rýží. Tak jsem na to zvědavá. A docela se těším. Takže jdu si dát oběd. Pak jdu přebalit tady to mimino. Ano, je to dobré. A potom, nevím, uvidíme. Až se Vali zbudí, tak dám oběd. Pak půjdeme ven. Ti líbí ten dinos? Ano. Budete mít s Valinkou rádi dinoše. Jo. Ano. Ty se furt tak směješ. Ty jsi hrozný smíšek. Ty jsi hrozný smíšek. Co ty nožičky? Jup. Jup. Je tam dýš. Je tam dýš. Alko. O, škody. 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 Tak, přebalíme pecušku. No jo. Pak budeme ven, že? Se projít všichni. No. Nožinky, nožinky. Já jsem si samozřejmě zapomněla kameru sebou, jako vždycky, ale my jsme teďka u našich na domě. Jsme tady v posilce a konečně jsem si aspoň trošku zacvičila. Jsem teda slabá nehorázně, nemám vůbec fyzičku, ale to nějak půjde. Prostě mám z toho aspoň dobrý pocit. Že jsem stihla 10 minut pás a že jsem stihla 15 minut cvičení s Péťou. Já to tady musím vypnout. Takže mám radost, Vivinka tady takhle hajá, Davča byl s Valinkou v bazéně a už se balíme, už jdeme, už to začíná být trošku krize.